Tým AllTraining.cz pro vás připravil unikátní zimní tréninkový kemp zaměřený na zdokonalení lyžařské techniky a všech nezbytných dovedností na běžeckých lyžích. Jezdíte-li rádi na hory, neváhejte a pojeďte s námi na lyžařský kemp a rovnou z budovy s námi vyrážejte do denně upravovaných běžeckých stop. Tréninkový blok je zaměřený na rozvoj lyžařské techniky a využití běžeckých lyží k fyzické přípravě ke zlepšení vaší kondice. Tak jdeš do tohohle postoje lyžařského a jsi v tom skluzu. Stojíš na téhletý noze, jo, držíš rovnováhu a jdeš do odrazu a jdeš na další nohu a jsi zase ve skluzu na druhý noze. Pro mě super, já jsem úplně začátečník, na běžkách jsem nikdy nejezdil, takže všechno to, co tady řekne, je pro mě přínosný, aspoň se na tom trošku naučím jezdit. Efektivním zlepšením techniky výrazně ovlivněte jistotu a bezpečnost a prožitek z jízdy na běžeckých lyžích všemi technikami. Je dobrý, že jsou tady jak mladí lidi, tak starší, tak starý lidi a myslím si, že si jako velice vážím těch vedoucích, kteří nacházejí přístup i k těm velikým amatérům. Neopomínáme ani výuku správné techniky a metodiky rozcvičení, posilování a stretchingu. Ukážeme vám, jak správně pečovat a udržovat a mazat své lyže. Úplně to stačí v této vrstvě. Večer vás čekají přednášky se sportovní tématikou a besedy s pozvanými hosty z řad profesionálních sportovců. Po celou dobu pobytu máte k dispozici osobního trenéra, servismena s mazací technikou a fotografa. Pro nejvyšší komfort je vám po každém tréninku k dispozici fyzioterapeut a veškeré regenerační služby. To vše již v ceně kempu. Každý si to přizpůsobí těm svým potřebám, takže kdo chce jít na dovolenou, jede na dovolenou a kdo si chce zamakat, tak si zamaká.